Ve skutečnosti toho víme o dekretech prezidenta republiky z let 1940 až 1945 velmi málo. A to, co víme, málo kdy odpovídá skutečnosti. Přestože již před lety vyšel reprezentativní výběr z Benešových dekretů, odvolávají se na ně politici v mocenské hře, jako by nevěděli, co v příslušných dekretech vlastně stojí. Všichni víme, že se na základě Benešových dekretů uskutečnilo znárodnění, a odsun německého obyvatelstva z Československa. Ale to je asi tak všechno. V červenci 1940 uznala vláda Velké Británie prozetimní československou vládu v exilu a navázala s ní styky. 21. července 1940 pak orgány Československé zahraniční politické reprezentace, vláda a státní rada v přesvědčení, že navazují na legislativní činnost první republiky, Začaly vydávat prozatímní zákony. Byly opatřeny podpisem doktora Edvarda Beneše, který jim měl dodávat legitimity. A nazývají se dekrety prezidenta republiky. Do ustavení první domácí československé vlády 4. až 5. dubna 1945 jich vyšlo celkem 44. Po válce pak do 28. října 1945, kdy bylo ustaveno prozatímní národní schromáždění, ještě 98. Dnes není důvod, proč jim odpírat legitimitu. Československá zahraniční politická reprezentace se během války i po válce mocensky i mezinárodně politicky plně prosadila, včetně zákonodárství Nového československého státu. Dekrety prezidenta republiky jsou nejrůznější správní, politická, hospodářská a další opatření československé vlády ve válečné a poválečné revoluční době. Mnohé z nich nemají mocensky politickou povahu. Například dekret z 29. září 1945 o opětném zavedení středoevropského času nebo dekrety o zřízení České filharmonie či Akademie muzických umění. Ty nejvýznamnější ovšem mocenskou a politickou povahu v pravém smyslu mají. Dekrety tohoto druhu obvykle kodifikovaly převratné, nesmírně daleko změny které přinesla Nacionální a Socialistická revoluce již v prvním půlroce po konci druhé světové války. Šlo o první nebývalé rozsáhlou etapu znárodnění tzv. klíčového průmyslu, to znamená bank, dolů, hutí, velkých továren, zpracujícího a potravinářského průmyslu. Dále o konfiskaci a nové rozdělení prakticky veškeré půdy v Českém a Moravském pohraničí. Ještě do konce července 1945 pak o vyvlastnění a vyhnání půl milionu sudeckých Němců z Československa, takzvaný divoký odsun. Spojené s přípravou na vyhnání dalších dvou a půl milionu jejich spoluobčanů. Jak ukázaly volby na jaře roku 1946, revoluce přinesla velké zisky a popularitu radikální levici, to znamená komunistické straně. Dekrety prezidenta republiky vytvářely československé revoluci legislativní základ, což znamená, že by neexistovaly události, například tzv. divoký odsun Němců, které se odehrávaly mimo zákon. Dekrety týkající se německého obyvatelstva jsou dnes středem všeobecné pozornosti.